80 let od svého vzniku si včera připomněla základní škola Mánesova. Celý rok škola organizuje řadu akcí a nyní se při jedné takové sešly desítky bývalých učitelů i přátel školy. Odpolední program pak vyvrcholil kulturním představením žáků ve školní tělocvičně. Dneska slavíme 80. výročí a tím, že se setkáváme s přáteli školy, pozvali jsme naše všechny bývalé zaměstnance, ať už důchodce, tak také pracovníky, kteří odešli na jiné školy. Samozřejmě je tady celá řada hostů, na čele s paní prezidentkou Hnutí na vlastních nohou, paní Bjelogren Jensen. Našel si na nás čas také hejtman Zlínského kraje, pan doktor Stanislav Mišák. No a mohl bych pokračovat, je tady celá řada našich bývalých absolventů a také přišli naši sponzoři, přátelé školy, školská rada. No prostě ten, kdo měl čas, přišel s námi strávit toto odpoledne. Celá ta plejáda akcí, které jste letos přichystali, ovšem vyvrcholí tou největší a ta bude? No tak já nevím, jestli se dá říct, že je největší, ale ještě takové ty velké akce, jak vy říkáte, budou dvě. Jednak to bude akademie, kterou budeme pořádat na Otrokovické besedě. No a potom se ještě jednou sejdeme a to bude poslední akce, která bude tady na našem školním hřišti a tam bude také odpálen slavnostní ohňostroj. Otrokovické gymnázium začalo tradičně na podzim s pořádáním dnů otevřených dveří. Ten první v aktuálním školním roce se konal 15. října a rodiče gymnazistů i rodiče potenciálních studentů se mohli přijít podívat do výuky a nahlédnout do zákulisí střední školy. Vedení gymnázia Otrokovice chystá podobných akcí ještě několik. V rámci dnů otevřených dveří samozřejmě jsou lidé informováni o všech možnostech studia na naší škole, o učebním plánu a těchto věcech, mají právo se podívat do výuky. Těch dnů otevřených dveří je 7, 8 je takový zvláštní, to je ten GoFest, na který standardně zveme, kdy jednotliví žáci školy a jejich kamarádi vystupují. A letos jsme zavedli jeden den, my ho nazýváme den otevřené výuky, kdy zveme rodiče, jak stávajících, tak těch možných budoucích žáků, aby v době školního vyučování si vybrali kteroukoliv hodinu, kteréhokoliv vyučujícího, sedli si do té třídy a v klidu se podívali, jak ta výuka běží, aby měli jakýsi pocit a udělali si obrázek o tom, jaká ta škola je, jak vystupují ti jednotliví vyučující, jaké jsou vztahy mezi žáky a těmi vyučujícími. V loňském roce jsme bez problému naplnili obě třídy. S oběma třídami jsem se byl podívat na jejich osobnostním kurzu, kde se jaksi v jiném prostředí ti žáci dávají dohromady a jakýmsi způsobem komunikují s některými z kantorů z této školy. Já za sebe mohu říct, že jsem byl neobyčejně příjemně překvapen. Primoritně primány, kteří se ničeho nebáli, nikoho nebáli a neobyčejně dobře spolu kooperovali. Ten vyšší ročník je takový, jaký je, takový trošku vždycky laxnější a přistupuje k tomu trošku s nedůvěrou, ale na konci toho pobytu musím říct, že se dali dohromady a bude to, myslím si, dobrá třída. Střední průmyslová škola Otrokovice zaznamenala výrazné zvýšení počtu žáků a studentů. Na vzestupu je zájem především o technické a řemeslné obory, které právě Otrokovická průmyslovka nabízí. Musíme se pochlubit tím, že od 1. září letošního školního roku k nám nastoupilo 160 žáků, což je vyšší počet než v loňském roce. Je vidět, že zájem o řemeslné obory roste a určitě to i tím naším experimentáriem, vědecko-technickým parkem, který tady ve škole máme. Očekávám, že počet žáků v naší škole bude růst, protože třídy v téhle chvíli jsou naplněny téměř na maximum a že opravdu to směrování školy do chemických oborů a strojírenských oborů v rámci autařských oborů, že bude stále v trendu. Jedním z nosných odvětví jsou chemické a chemicko-technologické obory. Zájemci o ně se v budoucnu musí kvůli zvýšené poptávce připravit na přijímací zkoušky. Určitě ano, ten zájem o chemické obory roste a určitě si budeme vybírat z žáků, kteří se k nám budou hlásit. Pozadu nezůstávají ani řemeslné obory.
Řada rodičů totiž pochopila, že se vrací doba, kdy dobří řemeslníci budou mít velmi výhodné uplatnění na trhu práce. Ten zájem o řemeslné obory je dán různými faktory. Samozřejmě je to podporou Zlínského kraje ve smyslu dotací nebo respektive stipendií, které žáci dostávají, ale určitě je to i cílenou propagací, ať už obecně firmami celého Zlínského kraje, anebo konkrétními školami, které tady tuhletu propagaci těch řemeslných oborů dělají. A v tomto smyslu si myslím, že opravdu jsme velmi aktivní. A už po druhé v tomto rozhovoru zmiňuji naše experimentárium, které opravdu vzniklo právě kvůli tomu, aby podporovalo a propagovalo vědecké, přírodovědné a technické obory. Masné výrobky, zelenina, mléčné produkty, koření, víno nebo třeba česnekový krám. To je orientační výčet produktů, které budou prodávat výrobci na náměstí 3. května v Otrokovicích v sobotu 17. října od 9 do 15 hodin. Akci připravila Otrokovická beseda ve spolupráci s městem Otrokovice a nazývá se Farmářský den. Farmářský den jsme tady v Otrokovicích pořádali poprvé. Bylo řečeno, že to byl 0. ročník, byl to vlastně takový zkušební ročník, ale dá se říci, že se nad očekávání vydařil. Zájem lidí byl velmi velký, byla vlastně tady předvedena pestrá nabídka nejrůznějších výrobků, ať už od výrobků masných, uzenářských, přes sýry, různé druhy sýrů, nakládaného česneku a podobně. Byla tady také ochutnávka zdravých palačinek a kromě toho byl tady ještě bohatý doprovodný program. Vystupovala tady vlastně dvojice harmonikářů, ke kterým se potom přidal také Jaroslav Zimák a já jsem si také zahrál na housle, tak mě atmosféra strhla. Dále potom jsme tady měli partnery z partnerských měst, hosty z partnerských měst, kteří, hlavně ti maďarští, se velice oslnili naše obyvatele svými výrobky, maďarskými klobásami, které voněly po celém náměstí, a ze Slovenské Dubnice zase přišly dámy, které předváděly ruční výšivky velice krásné a velice kouzelné. Myslím si, že farmářský den bude mít úspěch i v budoucnu a hodláme ho samozřejmě chystat zase pro otrokovické obyvatele. Doufali jsme, že ti lidi přijdou, což se stalo, vyšlo i to počasí, takže v této tradici budeme nadále pokračovat a budeme určitě rozšiřovat ten sortiment nějakým způsobem. Já tady samozřejmě chci, když už mám to slovo, přivítat naše zástupce z partnerských měst, ze Slovenské Dubnice nad Váhom a z maďarského Vácu, takže jsem rád, že přijali to pozvání a přivezli vlastně jejich krajové speciality, respektive sortimenty, kterým oni se vlastně svou prohlášení vyhlášení v tom daném regionu. Po kalíšku dáme, pak si zaspíváme. Po kalíšku, suchej tam, mokrej ven, dej na pamu dobrej den.